Takže znova, jo, 3, 2, 1 a jedem zase. Takže prosím vystřihnou. Hlečky, kde jsme jíka tady? Asi můžeme dát pauzu na chvíli. A jíka, kam kouka? Tam. Koukej tady na ty knížky. Ještě dám, bude popelník tady. Jak se to mám představit, to úplně zbyl prostor v hlavě. Tak, zdravím všechny posluchače a sledující, ať nás sledujete kdekoliv a posloucháte kdykoliv, tak přejeme dobrý den. Já jsem Aleš Kotva a vítám vás u prvního podcastu Filozofické fakulty. Dnes jsme na katedře historických věd a naším hostem je doktor Roman Kodet, což je tedy zástupce vedoucího katedry historických věd Filozofické fakulty Západočeské univerzity v Plzni, také vedoucí Centra japonských studií, japanolog, místní vysokoškolský pedagog, překladatel a autor několika odborných studií a publikací, z nichž dvě jsme si tady dokonce přinesli na ukázku. Zdravím, Romane. Zdravím všechny diváky a posluchače a těším se na náš rozhovor. Jo, chceš něco dodat k těm titulům, nebo jsem tam vyzvedl všechno? A myslím, že se k ním ještě dostaneme. Nerad bych začínal sebechválou a raději bych se dostal k nějakým dalším tématům. Určitě. Tak pan doktor je tedy mimo jiné velmi skromný, což jsme si už mohli všimnout. Ale tak tedy první otázka, ta půjde asi rovnou na tělo. Ty na místní katedře působíš celkem již 12 let tedy. Mm-hmm. Ta, co tě vedlo zrovna k výběru katedry historických věd v Plzni? Proč zrovna Plzeň? Studentům většinou říkáme, že to je taková kolébka českého moku, zdroje největšího českého vitamínu, tak věřím, že u tebe budou i jiné důvody. To určitě budou, protože já zase toho tolik nenapiju a bohužel, i když jsem z Plzně, tak ani toho piva moc ne. Ale to, že jsem vlastně na katedře historických věd ze ČU zrovna v Plzně, je tak trošičku náhodou. Já jsem se od mládí zajímal o dějiny, a nejenom dějiny Japonska, ale i spoustu dalších věcí. A když jsem si vybíral vysokou školu, tak bylo poměrně jako jasné dopředu, kam půjdu, že to bude směrem na historii. A studoval jsem obecné dějiny na FFUK v Praze, ale samozřejmě jako potom mladý doktorant jsem scháněl třeba místo jako potenciálně v oboru a ten obor historie, respektive výuka historie v Plzni tou dobou v podstatě, dá se říct, začínala. Ona to ještě nebyla vlastně samostatná katedra historických věd, tak jak je dnes, ta vznikla v roce 2012, byla to ještě katedra antropologických a historických věd, kde byly dva obory, bakalářské, obecné a české dějiny. A vzhledem k tomu, že Plzeň byla takové specifikum, že ten zájem větší byl o ty světové dějiny, tak tady to uplatnění pro mě bylo. A já jsem vlastně tady jako byl jeden vlastně jako z počínajících pedagogů a našel jsem tady velmi plodné prostředí, jednak jako poměrně mladý kolektiv, a i prostředí, které jako docela dobře stimulovalo k rozvoji jednak vlastních zájmů, vlastního výzkumu, spolupráce se studenty a tak dál. Takže nakonec vlastně jsem v Plzni zakotvil a teď sám sebe označuju bez pochyby za Plzeňáka. Mm-hmm. Tím si vlastně už jakoby trošku otevřel něco, na co jsem se chtěl zeptat, takže ty vlastně s touhle katedrou si od začátku tedy viděl si ty první kručky působí zde od té doby a tedy spokojenost tam je. S tím trošku maličko souvisí, ty jsi říkal, že jsi začínal s obecnými dějinami, že se historie, že se ti líbíš od dětství. A vlastně jsem koukal, že třeba svou diplomovou i disertační práci, tak si vlastně psal na dějiny Rakousko-Uherska a dnes se tedy věnuješ Japonsku. Označil by se za japanologa. Tak co tě k tomu vedlo a proč zrovna tedy Japonsko? Nevím tedy, jestli by mě japanologové označením za japanologa nehnali, ale na druhou stranu Japonsko je moje velká láska. Ale samozřejmě i k té velké lásce se někdy člověk musí trošičku, jak bych to řekl, propracovat. A ty počátky byly třeba u toho Japonska velmi rané. Mě Japonsko zajímalo už, když mi bylo třeba 10-12 let, když jsem se díval třeba na některé japonské samurajské filmy a četl jsem některé knížky, třeba Shoguna od Jamesa Clevera a další, odtud potom vlastně jako směřovali třeba zájem dozvědět se o těch okolnostech a o těch reálích víc. Na druhou stranu studoval jsem historii, byl jsem trošičku limitován svými jazykovými znalostmi, přiznám se, že jsem psal svoji třeba diplomovou disertační práci, že jsem si na japonské téma z japonského pohledu úplně netroufl a zvolil jsem téma, které mě třeba také zajímalo, což byly vztahy Rakousko-Uherska, Osmanské říše, Rakousko-Uhersko před první světovou válkou, což bylo téma, které bylo opravdu jako super, super ho dělat, jako bavilo mě to, přivedlo mě k němu i můj učitel
profesor Aleš Křivan, který jako znalec Rakouska, Uherska proslul. A on současně byl i znalcem Japonska a v tom Japonsku mě tak trošičku podporoval. Ale já, když jsem přišel vlastně sem na katedru, tak jsem sám přemýšlel po dokončení disertační práce, jakým směrem by se moje další kariéra vědecká, odborná měla ubírat. A to Japonsko byla v mnoha ohledech taková láska, už jsem na komu věnoval do té doby tolik času, že jsem si prostě řekl, že do toho se pokusím jít naplno a snad se alespoň něco málo jako prostě občas povedlo. No, no tak koukám tak, že to Japonsko tam bylo vždy, je to docela zajímavý. Říkal jsi, že tedy od 10 let tě tak nějak začalo zajímat, že většina historiků ten svůj zájem objeví třeba na Římanech nebo na antickém Řecku, nebo po případě ve starém Egyptě, ale v tebe to tedy bylo Japonsko, tak... A to i ty Římani a Řekové to byli taky. Já si pamatuju, jak jsem třeba v 8-9 letech četl od Zamarovského takovou encyklopedii prostě postavy jako řecké římské mytologie a další věci. Ale to Japonsko, já třeba filmy Sonnyho Chibira, které mě nechali rodiče koukat, nebo Akiry Kurosawy, mě prostě jako strašně bavili. A pak některé japonské příběhy, jak jsem už třeba zmínil toho Kevelova Shoguna, ale nebylo to jenom ten Shogun, později k tomu přišly další knížky. V pozdějším věku třeba knížky Eiji Yoshikawy, což jsou historické romány, ale samozřejmě jako s tím se potom začal pojít i ten odborný zájem a tak už to se mnou zůstalo. To je rozhodně dobře. Koukám, že, jakoby, že pár knih si na to napsal, spíš mi přijde opravdu fascinující, že to je zrovna ten Dálný východ, že většina lidí se do toho jen tak nepustí a že to japonština je taky docela těžký jazyk. Ale každopádně, přišel bych tedy asi k tomu Japonsku jako takovému. Už jsme říkali, že jsi tedy i vedoucím centra japonských studií, což byla tvoje iniciativa, předpokládám, založit zde tuto instituci. To byla moje iniciativa. Měl jsem docela štěstí, že máme velmi tolerantního vedoucího katedry, který mi jako povolil, nebo mě velmi silně podpořil při vzniku Centra japonských studií. Vlastně to Centrum japonských studií nevzniklo jako instituce, která by měla vzdělávat třeba v japonském jazyce nebo prostě přímo poskytovat jenom jako japonské dějiny. Přeci jen naše katedra musí být široce rozkročena přes dějiny Československa až dějiny prostě samozřejmě světové, do čehož samozřejmě ty japonské zapadají. Ale to Centrum japonských studií byla vlastně jako hlavně snaha katedry pokusit se využít nějaké tomu know-how, respektive jako určitý prostě jako zájem, který třeba jako studenti mají k tomu, aby jsme japonské dějiny, japonskou kulturu, povědomí o nich propagovali navenek. Podařilo se nám udělat třeba sérii přednášek, například se studijní a vědeckou knihovnou tady v Plzni, ale i s dalšími institucemi. Pochopitelně centrem japonských studií bylo to, aby třeba naši studenti mohli vyrazit do Japonska, japonské dějiny a nejenom je studovat, což se také podařilo a pochopitelně to Centrum japonských studií má sloužit i jako určitá vědecká instituce, respektive instituce zastřešující, já nevím, třeba snahu o získání některých grantů, vytvoření mezinárodní spolupráce a řadu dalších věcí. Samozřejmě máme ještě hodně na čem pracovat. Ta vlastně práce je akademická, to je něco, co prostě jako nikdy jo, není hotovo, nikdy si nemůžete říct a teď jsem skončil, to neustále pokračuje, ale je to něco, co nás jako, já si dovolím říct, jako baví a myslím si, že nás to snad doufám docela dobře jako reprezentuje navenek. To určitě, já jsem to právě, to, už se s tím zase trošku začal chtěl říct i z pohledu toho studenta. Že tedy kdyby ten student třeba teď se hlásil na tu katedru historických věd a už teď by ho třeba Japonsko zajímalo a nejenom historie, ale třeba právě ta kultura, ta politika, podobné věci, ta japonská společnost, tak by se vlastně teda v rámci toho centra japonských studií i mohl profilovat dál. Protože já jsem si všiml, že teď jakoby to Japonsko je docela moderní, že i člověk může v tramvaji vidět lidi, co mají trička s japonskými nápisy, aniž by asi úplně věděli, co vlastně na těch tričkách nosí a tak. Takže vlastně tady ta katedra jim tu možnost třeba dává věnovat se tomu i na té akademické úrovni právě. Tak udělat z toho koníčka vlastně. Určitě jako těch studentů, jako, kteří mají zájem o japonské dějiny a kulturu, je docela hodně. No, no. A sám si troufnu říct, že ty o tom taky něco malinko jako víš. A je pravda, že to Japonsko je populární. My jakoby na katedře že jo, máme několik přednášek, respektive kurzů o japonských dějinách, o dějinách japonské kultury,
které jsou často navštěvovány nejenom studenty katedry historických věd, ale studenty i z ostatních katedr, nejenom na fakultě, ale jako docela zajímavé, jakože i na univerzitě. Několikrát mi navštěvovali přednášky třeba studenti z fakulty strojní, což by jako někteří ty geekové zapálení třeba do japonských her, do anime a do podobných věcí. A třeba jako anime, respektive třeba jako japonský herní průmysl je často jako něco, co ten zájem o to Japonsko vyvolá. A jako řada studentů potom prostě jako sleduje dál, jako třeba se mnou jako několik studentů spolupracovalo. Měli jsme tady třeba super studentku Veroniku Krištofovou, která napsala perfektní knížku o japonsko-korejských vztazích v 19. ve 20. století, což byla jakoby její diplomová práce. Máme tady teď jako několik nadaných studentů. Samozřejmě, znovu říkám, jsme katedra historických věd, nemůže to být jenom o Japonsku, to mi je jasné, ale je pravda, že já studenty v této snaze podporuju a že slovo Japonsko ode mě studenti slyší poměrně často. To můžu potvrdit, no. Ne, ale tak jakoby celkově prostě je to pravda, že tam samozřejmě vzniká ten zájem ze strany těch studentů, ať už to je přes to anime, nebo právě přes nějaký ty videohry, a to je pak vlastně postupně tady dostane až k tohle a ta katedra jim dává tu možnost se takhle profilovat. Ta další věc tedy je, kdyby třeba oni se od toho Japonska chtěli dostat přes to centrum těch japonských studií, říkal jsi, že je zde možnost nějakých grantů, po případě Erasmu, jestli jim to můžeme umožnit třeba, aby se tomu víc vědecky věnovali třeba. Udělali prostě z toho svého koníčka opravdu. Ten zájem je jako velký. Nám se podařilo navázat spolupráci jednak s univerzitou Doshisha v Kyoto, což je poměrně velmi prestižní univerzita, jedna z nejlépe hodnocených univerzit v Japonsku. Podařilo se nám navázat spolupráci s univerzitou Kokushikan v Tokiu a současně univerzita vlastně i z předchozího období měla i další smlouvy s japonskými univerzitami, například s univerzitou Kumamoto na Kyushu. Ten zájem jako je třeba například z jazykových katedr nebo i z dalších, aby studenti jeli. Teď je tady trošičku problém situace okolo covidu, kdy bohužel Japonsko je prakticky téměř uzavřené. Možnosti jsou například třeba univerzita Doshisha má vlastní stipendijní program právě pro zahraniční studenty. Máme uzavřenou vlastně smlouvu o výměně studentů, takže pokud vlastně jako studenti si najdou ten program a je to, co by jako zajímalo, tak určitě vycestovat můžou. Já se jim v tom většinou prostě snažím nějakým způsobem pomoci nebo i v tom jako podporovat. Ale jak říkám, ta situace teď je velmi složitá. Já zrovna minulý týden jsem měl konzultaci s jednou studentkou, která by ráda do Japonska jela, ale bude muset ještě čekat. A samozřejmě by si jel s nimi, předpokládám, že ty už jsi v Japonsku taky několikrát byl, máme to vlastně i na programu, ty knihy nějaké si napsal, počítám s tím, že to Japonsko samotné, když tam si, tak to asi působí. Jinak jaká část nebo procentuální část těch knih třeba vznikla v Japonsku, když jsi tam byl, psal jsi tam, pracoval jsi tam třeba, byla to asi inspirace? Pracoval třeba u toho příběhu samurajů, tam můžu říct, že jako vznikaly některé důležité části, třeba tam vznikl úvod. Mm-hmm. Ten jsem psal shodou okolností v Shinkansenu, když jsem jel z Tokia do Kyoto, což bylo taková jako docela, díval se nahoru Fuji, což byla docela dobrá inspirace, navzdory tomu, že si pamatuju, že jsem tenkrát byl jako velmi unavený a úplně se mi do toho úvodu nechtělo, spíš jsem se chtěl koukat, kochat krajinou. A pak jako velká část třeba korektur na zlomu a grafické úpravy jako toho textu probíhala, když jsem byl na pobytu v Kyotu a v Osace, kde opravdu to bylo prostě celý den na univerzitě nebo třeba v archivu nebo jinde. A pak jsem prostě jako večer přišel, tam jsem měl mail z nakladatelství, kde jsem měl úkoly, co teda všechno mám udělat. Takže ta kniha opravdu reálně částečně i v tom Japonsku vznikala, byť na ten samotný text, kde člověk potřebuje hromadu zdrojů a opravdu prostě jako klid a sednout si, zavrtat se do toho, sednout si s tím. A většina textu samozřejmě vznikala jako prostě v Čechách. Na druhou stranu třeba pro ty knihy bylo jako strašně jako vynikající to, že když člověk samozřejmě jako měl čas, tak na některá ta místa, o kterých tam člověk píše, já nevím, třeba bojiště bitvy u Sekigahary, že si člověk mohl jako prostě projít a opravdu jako zasadit ty události a vidět to místo prostě jako na vlastní oči. Jako strašně to tomu historikovi, zvlášť když píše o něčem takovým, jako ty událostní dějiny jako prostě jako pomůže. No. A co třeba ti Japonci, jak na to třeba reagovali, to mě zajímá. Třeba když tam chodíš po těch místech, tak určitě to musí být takový strašný wow efekt pro tebe, že se procházíš třeba po tom bojišti a teď si to tam fotíš. Já vím, že těch turistů tam asi bude hodně. Ale myslím to spíš, jakoby tak třeba ti Japonci, jestli si ti nevšimnou, nezeptají se, co děláš,
třeba když píšeš ty knihy, jestli o nich třeba taky ví, o těch knihách, že existují. Já mám takový jako specialitky, protože já jako často rád navštěvuju opravdu jako historické místa, který by jako asi ne úplně každý jako západní turista navštívil, možná oni ani jako neví, jak zrovna to bojiště u Sekigahary je jako prostě jako známější, ale byl jsem třeba v muzeu nedaleko jako Kumamoto, jako prostě bojiště jako ze Satsumského povstání z roku 1877 a další, a tam se mi jako na podobných místech se mi často hledal jsem třeba hrob Sanada Yukimury, což byl velký jako japonský válečník z přelomu 16. 17. století. A tam opravdu se vám, jako tam se opravdu stane, že tam jako cizinec normálně nezabloudí a jako, já nedokážu ani spočítat, kolikrát se mi stalo, že někdo jako z místních mě zastavil a ptal se, jako opravdu jako ze zájmu velmi prostě jako přátelský je, proč jste sem jako přijel, co vás tady zajímá, a je, vy znáte Sanada Yukimuru a takhle. Jako to přijetí tam je jako, bylo velmi jako prostě vždycky jako fantastický. A jako občas jsem si takhle jako s někým jako popovídal, ale někdy tam jako můžu asi působit na místní trochu jako kuriozita, protože já mám třeba tendenci toho, že chodím neustále stejně oblečený, a teď si mě představte, jak jdu takhle přesně, jak jsem tady oblečený, jako někde v horách, jako právě na tom bojišti u Sekigahary, a většina japonských turistů tam chodí oblečená v těch větrovkách a podobně. Že to bojiště u Sekigahary, tam ta hora Ibuki, ještě třeba i občas na vrcholku, že zasypaná sněhem, jako už je opravdu spíš takový jako terén, který jako do kterého třeba úplně nejvhodnější jsem oblečený jako nebyl. Ale jako to cestování a jako to poznávání těch historických míst jako prostě pro to psaní je potom i docela dobrou jako inspirací. A občas i třeba od místních třeba jako dozvím něco jako zajímavého, že mi třeba doporučí kam jít a podobně, jako co bych sám jako nezjistil. Takže jako těch zážitků ten člověk jako může nazbírat opravdu spoustu. No. No to je super, jakoby já sám mám podobnou zkušenost, třeba když člověk jde do Invalidovny v Paříži a teď tam právě taky chodí a má sandály a v nich ponožky, tak ty cizinci taky se jako dívají, odkud vylezl, a teď slyší právě ten proud těch cizazyčních slov a občas jako zaslechnou Napoleon. Jo, ale spíš jakoby o to, že toho člověka to prostě samozřejmě nějak nakopne, aby mohl pracovat dál a zkoumat tedy dál. Což mě tady vlastně přivádí k tomu, jaké projekty třeba za spolupráce s Japonskem už vznikly a jestli se plánují nějaké do budoucna třeba. Ve spolupráci s Japonskem, tak kromě těch knížek se teď jako podařilo v nedávné době jako super projekt, kdy jsem vlastně jako dostal projekt jako Japan Foundation, což je projekt japonské vlády na studium vlastně přítomnosti nebo počátku přítomnosti jako zahraničních nebo bez obecně cizinců z Velké Británie například nebo i z dalších jako prostě zemí v Japonsku, jak Japonsko vnímali jako v 19. století. A je to prostě, mají to být jen tomu o příbězích cestovatelů a o poznávání právě té nové kultury. Protože i když třeba žijeme v moderním době, můžeme si o Japonsku prostě spousta přečíst věcí, ale potom, když tam vlastně jako jedete, zažijete ho jako prostě jako na vlastní kůži, jak je to velmi intenzivní zážitek. A teď, kdybychom se přinesli do toho 19. století, kde to Japonsko bylo pro ten západ opravdu jako velmi neznámou zemí, opravdu jako prostě tajenkou rebusem, a ta konfrontace vlastně jako toho cizince, který přijel do Japonska a ten svět se mu tam zdal úplně obrácený jako na ruby, tak ten výzkum jako by mohl být docela zajímavý. Mám vlastně v rámci toho Japan Foundation naplánovaný pobyt v Japonsku. Teď čekám, až tedy mi japonská vláda povolí, abych mohl přijet kvůli té nešťastné současné situaci. A těch plánů do budoucna, ať je to třeba další psaní, další knížky a tak dále, hodně, ale zase radši je nebudu prozrazovat, jednak abych si nenasadil moc velkou laťku a ať neslibuju potom jako to, co třeba bych člověk nedokáže jako nakonec udělat. Tak dvě knihy z Japonska už si vlastně dodal, tedy Války samurů jsem koukal, že mají trošku širší záběr, že to je tedy až z 12. století dokonce až do toho 19. A jak se třeba pracuje s těmi staršími zdroji? Kdyby jsi dělal třeba dějiny Japonska z toho 12. století, nebo třeba kdyby někdo chtěl zpracovat mongolskou invazi a podobné věci. To mě třeba taky zajímá, jakoby spíš z mýho pohledu. Není to úplně vždycky jako jednoduchý, jak jednak, že pokud by byl třeba starý zdroj ve starý japonštině, tak to je něco, co by i současní Japonci se prostě jako museli jako prostě učit. A nedávno jsem se svým japonským učitelem diskutoval o jednom dopisu Mnicha Saicho a jako on sám řekl, že to nedokáže vlastně jako v současné době jako prostě přečíst.
Ale spousta jako třeba těch kronik je přeložená nebo převedená do moderní japonštiny nebo do angličtiny. A samozřejmě vždycky jako obtížné ty kroniky číst, ale je to podobné jako u nás, kde třeba v tom evropském prostředí, kde je to částečně třeba jako realita, nebo respektive nějakým způsobem uchopená realita a částečně ty kroniky jsou, ale samozřejmě jako i do určitý míry fikcí. Že když se třeba prostě podíváte, když bych dal jako přirovnání, třeba Titus Livius svoje prostě dějiny od založení města psal za účelem morálního, dejme tomu pozbuzení nebo obrození Římanů částečně, tak samozřejmě ty japonské kroniky měly nějaký účel dát příklad, jak se má chovat válečník, poskytnout prostě jako příběhy a vzpomínku jako prostě na život jako konkrétních prostě jako válečníků a tímhle tím prizmatem je musíme číst. Navíc stejně jako většina třeba středověkých pramenů, tam je vždycky ten limit, třeba otázka, nevím, čísel. Jo, často prostě ta kronika je třeba stranická, což znamená ta nepřátelská armáda je vždycky úplně neskutečně početná, ta hrstka jí jako samurajů jí dokáže porazit a tak dál. A některé ty prostě jako příběhy dnešní třeba jako historiografie považuje za smyšlené, přikrášlené a podobně. A pak je to prostě potřeba jednak ty samotné zdroje porovnávat a pak samozřejmě prostě jako čerpat i třeba z moderního výzkumu a jako snažit se prostě jako dobrat toho, jak to třeba hypoteticky mohlo být, respektive, abych nezněl až moc jako historik z 19. století, jak si já sám myslím, že to hypoteticky by mohlo. Je to prostě nějaký příběh, který dávám dohromady. Trofnu si říct, že jako podobný to je v těch evropských dějinách, kde třeba ve středověkých pramenech nebyla bitva, do které by nevstoupil Bůh a podobné věci, že tady to chápu, takže chápu i proč ten záběr máš tady primárně na to 19. století. A několikrát si tady teda zmínil kulturu, že tě zajímá ta kultura toho Japonska, ten pocit, když ti Evropané nebo Američané ještě jako první nebo v těch 50. letech přišlo toho Japonska, jaký z toho Japonska měli pocit. Přijde ti občas někdy, že to třeba prožíváš, když přijdeš do toho Japonska, necítíš se tak třeba jako ten Evropan v tom 19. století, když se otevřely ty přístavy Japonska. Samozřejmě tenkrát to byla trošku jiná, to měli větší starosti než pandemii covidu, ale nebylo by třeba zajímavý napsat nějakou úvahu tady o tom třeba takhle z těch. Určitě, jako, je to třeba něco, co jako i plánuju a bohužel jako částečně odkládám, ale ten pocit mám a nemám. Samozřejmě, že tak to cestování a to Japonsko jako je i samozřejmě jiné než v tom 19. století a není takovou na první pohled, to řeknu, neznámou. Na druhou stranu, jako já to Japonsko strašně rád si o něm čtu, studuju, znám tam spoustu jako prostě lidí, ale pokaždé, když tam vlastně jako jedu, tak mi to Japonsko vždycky jako naučí, že ještě mám jako spoustu práce před sebou a že o něm vlastně jako nevím, protože jako vlastně nic v uvozovkách, protože vlastně a ono to neplatí jenom o Japonsku, což je, že je úplně jiná kultura, úplně jiná jako společnost a je velmi jako obtížné jí poznávat, její pravidla, prostě pochopit jí jakoby v její úplnosti, ale ono to vlastně jako platí, že o každém vědeckém problému, že ani můžeme jako nazírat z různých úhlů pohledu a ono, že jo, potom jako samozřejmě jako můžeme téměř jakýkoliv problém jako studovat jakoby prostě jako do nekonečna. A ta japonská kultura mě baví, protože Japonsko jako to společnost je jiná, vychází z úplně jako jiných základů. Mezi ostatními kulturami je v mnoha ohledech jakoby prostě jako velmi zvláštní. Já bych nerad zabíhal do nějakých jako úplně jakoby specifických detailů. A současně jako má obrovský vliv třeba i jako na kulturu západní. Jo? Když se třeba prostě podíváme na vliv třeba na to herního průmyslu, když se prostě podíváme vliv třeba na japonský kinematografii, když se bavíme o té třeba kultuře, jako dejme tomu prostě jako hmotné. Strašně zajímavá je japonská literatura. Ale já třeba jako mě i strašně jako zajímá právě jako ten způsob japonského uvažování a tak dál. A třeba to studium právě jako toho, jak ty první cizinci poznávali to Japonsko, mě strašně jako baví. Že to byl opravdu střet jako nejenom odlišných světů, třeba technologicky nebo politickým systémem a tak dále, že to byl jako střet úplně třeba jako odlišných přístupů k řešení problémů, k uvažování a tak jo, a dalších jako problémů. A je jako strašně jako zajímavý sledovat, jak cizinci nebo třeba například ti Britové nebo Francouzi Rusové, každý ten země měla třeba jako trošku jiný přístup, prostě pohlíželi jako na Japonsko, jak o něm psali, jak tam cestovali, jak ho objevovali. A pak je jako stejně zajímavý, jako prostě i ten obrácený jako prostě pohled, že to střetnutí samozřejmě bylo jako zajímavý a překvapivý pro obě dvě strany a pro jako budoucí vývoj historie.
nejenom Japonska, ale i těch samotných jako zemí mělo poměrně jako docela zásadní důsledky. Já si totiž troufnu říct, že klidně do těch detailů zacházet můžeš, protože tě asi na Japonsku fascinuje to samé, co třeba dnešní studenty, a to tady to anime, jiná kultura a podobné věci. Jako určitě. Já třeba se sám přiznám, že úplně jako takový fanoušek anime nejsem, byť jsem jako nedávno se díval třeba na Death Note, nebo respektive Zápisník smrti, což je jako docela super anime se super jako prostě jako nápadem. Ale já si myslím, jako, že kdo se třeba jako zajímá o kulturu, respektive jako no spíš o to, obecně, že vlastně ty jsi sám říkal, že tě fascinuje, že myslí jiným způsobem, že mají jinou kulturu a že opravdu ta mentalita je naprosto jiná. Třeba dneska jsem koukal taky na podcast s Jakubem Zemanem a vysvětlovali tam, jaký měli rituál, když si podávali třeba wakizashi a podobné věci. A to jsou takové věci, že člověk na to kouká a říká si, tohle by mě v životě nenapadlo. Že třeba jim mají pojmenovat ty části toho meče a podobně. A právě mi přijde, že dnešní mládež, že se to zase dostává do oběhu, že třeba to anime, ty japonský nápisy, nebo i ta, ale obecně ta asijská mentalita, že to třeba nemusí být jenom Japonsko. Že to právě strašně fascinuje, že můžou vykouknout mimo tu Evropu a právě mi přijde zajímavé, že tady ta katedra jim může dát prostor to poznat. Že vlastně ten tvůj cíl a jejich cíl je stejný a že se to docela podobá tomu, co cítili ti lidé v tom 19. století, když poznávali to Japonsko od těch 50. let. Třeba, že se to zase otvírá tohle. Jako odpověď, jako stručně, já doufám, že to studentům jako poskytujeme. Já se prostě studenty jako prostě snažím jako spíš, než že bych jim jako jenom nalíval jako prostě znalosti i trošku jako prostě směrovat. Jako co vás může zajímat? Podívejte se, jako jakou dejme tomu jako prostě variabilitu vám jako dejme tomu podobný studium může jako prostě jako nabídnout, nějakým způsobem je prostě trošičku jako prostě inspirovat a jako ukázat jim, že nejenom studia japonská a dalších kultur je jako zajímavý samo o sobě, ale že vůbec to jako prostě studium jako prostě historie, že to není jenom, já nevím, 1620 bitva na Bílé hoře, ale že je zatím i trošičku jako něco víc, že vlastně se zajímáme o lidi, bavíme se jako prostě jako o lidech, že v té historii jsou nějaké jako prostě příběhy a že je to i o tom vlastně jako uvažovat, jak ti lidé v minulosti mysleli, proč se chovali, jak se chovali a tak dále, jako těch prostě jako možností, co ti studenti můžou studovat nebo o co se můžou jako zajímat, je strašně moc. A u toho Japonska tam je jako výhoda, že oni ho docela právě přes to anime nebo přes ty hry, které hráli, jako prostě docela jako dobře znají, takže se s tím pomdá dál pracovat. Takže historie vlastně může nabídnout odpovědi na spoustu otázek, to už je vlastně jasný. A přijde mi právě docela zajímavý v tom, že když ten potenciální student, že ho právě zajímá to anime, zajímá ho to Japonsko, zajímá ho ty videohry, tak vlastně historie pro něj může být i dobrá cesta, nejenom Japonsko, ale třeba celkově ty videohry. Všiml jsem si, že třeba dneska asi neexistuje student historie, co by třeba nehrál Assassin's Creed nebo Kingdom Come a podobné věci. Takže vlastně můžou ten svůj zájem o to uplatnit tady na té katedře, v tom centru japonských studií a právě se podívat třeba i do světa a sami třeba napsat nějakou studii nebo knihu podobnou v tomhle duchu. Jedna kniha se vlastně jako už našim vlastně, nebo vaší bývalé studence vlastně jako povedla, ale jako obecně, když bych jako hovořil o těch jako prostě studentech, tak kromě těch her, jako co jsi jmenoval, tak jako spousta z nich zná třeba sérii Shogun, Total War, jako spousta z nich to hrála, třeba tohle k tomu taky jako částečně přivedlo, hromadu z nich zná další, jako, že jo, samozřejmě jako japonský hry, třeba jako, že jo, takový ten jeden z nejnovějších jako hitů, že jo, Ghost of Tsushima, což je sice jako typická exkluzivita jako na PlayStation, ale jako i tenhle zájem jako je docela jako dobrý, protože že jo, ten student třeba přichází ze střední školy a o tom Japonsku právě má nějakou představu z, že jo, z té hry. A hypoteticky si třeba prostě k tomu přečte i nějakou prostě knížku a osloví mě, a nevím, že třeba prostě bude psát bakalářskou práci, zrovna teď mám jako studenty, studentku, která píše třeba bakalářskou práci na téma křesťanství v Japonsku v 17. nebo respektive 16. 17. století. Měl jsem studenty, kteří třeba prostě psali jako právě třeba práce jako směrem k Periho expedici, k Odovi Nobunagovi a takhle. Ten zájem je jako poměrně velký, někdy až mě jako studenti jako docela i překvapí, že jako mají jako velmi, velmi jako slušný nebo velmi jako dobrý znalosti a jako baví mě s nima pracovat jako třeba jakožto pro pedagoga. Jako já sám musím říct, že asi jako jedno z největších uspokojení je to, když mám třeba nevím, přednášky dějiny japonské kultury a vyprávím tam třeba o japonské literatuře a pak vidím jako vlastně studenta, jak si tu knížku doopravdy jako čte.
to je jeden jako prostě z nejlepších pocitů, který jako pedagog můžete zažít, protože jako je to nějaká známka toho, že jste toho studenta pro něco jako prostě jako natchnul. A od toho ta pedagogická práce je, ten pedagog by neměl vlastně jako jenom poskytovat jako prostě informace, ale on by měl poskytovat jako prostě vzdělání a současně toho studenta vlastně jako motivovat, říkat mu, proč ty, že jo, informace jsou jako prostě jako důležitý. Proč to třeba jako máme dneska, že jo, jako vůbec, jako proč má smysl vlastně to jako dneska jako prostě dělat. A pak, když jako fakt vidíte jako někoho, že s tím dál jako prostě jako pracuje a rozvíjí se, tak je to jako strašně bezvadný. Jako tohle mě jako na mojí vlastní práci je to jako jedna z věcí, jako co mě baví asi jako nejvíc. Tak já jsem rád, že jsi to řekl, protože jsem se zrovna chystal říct, že spousta těch studentů se třeba bojí, nebo se stydí, aby třeba jejich ta práce byla dobrá tematicky, nebo aby byla dobře zpracovaná, aby se právě nebali, že by vytvořili nějaký brak, co by se pak nedal číst. Ale vlastně ty je teda v tom podporeš, což je teda to skvělý. A ten zájem teda ze strany těch studentů je, což je tedy vidět. Takže říkáš, aby se studenti nebáli, aby prostě do toho šli, tak říkajíc jako... pohled, aby to nebrali jako studium, aby si prostě koupili tu knihu, užili si ji a pak si oni přišli popovídat ke zkoušce. Tedy tak je to přátelský přístup vlastně. Jak bych to jako řekl, samozřejmě musíme mít nějaký, dejme tomu, že nějakou úroveň vzdělání. Studenti se prostě jako musí vědět. Jsme tady od toho, aby jsme studenty jako prostě jako něco naučili. To je prostě jako samozřejmé. Ale jako na druhé straně, já jako prostě bych rád, aby se studenti nebáli, aby jako diskutovali, aby kladli otázky. Ale hlavně, co si myslím, že jako pro studium by mělo být jako strašně důležitý je, aby se studenti nebáli dělat chyby. Jo, protože že jo, když budeme dělat celý život jako něco jenom dobře, a já třeba když jsem psal, tak to občas taky byl pokus omyl, měl jsem tam prostě chyby, občas jsem se dostal do slepý uličky, mazal jsem, předělával jsem strukturu a tak dále, ale právě jako ta chyba, a pokud se s ní jako aspoň snažíme, že jo, jako poučit, tak je jako prostě to, co nás jako posune dál, což znamená, když student prostě jako přijde a řekne mi, a jen třeba něco, že třeba jako neumí, neví, nebo prostě se mu něco jako nepovede. A tak jako moje úloha jako pedagoga je mu třeba jako poradit, že jo, jako prostě jako nasměrovat ho. A jako potom je to jako, že jo, nějak ta, vlastně to studium, nebo respektive ta práce toho jako pedagoga s tím studentem i nějaký jako prostě dialog, kterým jako nejenom ten student, ale částečně i ten pedagog, že jo, se jako posouvají jako někam dál. Že jako jestli já něco můžu studentům jako poradit, je nebát se, klást si otázky, snažit se o těch věcech jako prostě přemýšlet a pokud udělám něco jako špatně, tak jako OK, ale od toho je to studium, že je to něco, co se teprve učíme. Ještě to není jako prostě reálný svět a když tu chybu udělám, tak se nad ní jako prostě zamyslím a jdu dál. Tak to můžu potvrdit, že v tomhle radíš, tak doufám, že studenti potom, co to uslyší nebo uvidí, tak už se bát nebudou a budou otevřenější. Takže bys jim vlastně řekl, že má tady cenu dělat japonské dějiny zrovna v Plzni. Vůbec v České republice nějaká jiná instituce, která by dělala takhle japonské dějiny, nebo? Samozřejmě v Praze, v Brně a v Olomouci jsou vyloženě japanistiky, kde vás jako naučí jak jazyk, kde vás perfektně učí japonskou kulturu, i ty japonské dějiny. Na druhou stranu tady, jako prostě v Plzni, myslím si, že to pro studenty cenu má, protože pokud prostě se zajímají o historii, tak samozřejmě Japonsko je jenom jedna země, jedna oblast a můžou se zajímat o tisíc dalších věcí, ale jako ty japonské dějiny jsou v mnoha ohledech jakoby prostě zajímavé, že tam můžeme třeba i hledat nějaké třeba prostě paralely s vývojem v jiných civilizačních okruzích a tak dál. Navíc myslím si, že jako prostě vůbec podněcovat ve studentech jako dejme tomu zájem a jako prostě touhu se někam posunovat je jako prostě důležité, takže to jako určitě prostě jako cenu má. A ty svoje znalosti potom mohou uplatnit nejenom jako, dejme tomu, v praxi, ale pokud třeba student například tam vyjede jako do zahraničí, může to vždycky jako třeba uplatnit jednou jako prostě ve svém zaměstnání. Tady v Plzni třeba prostě pracuje jako prostě jako hromada japonských firem. Zase pokud znám trošku nějaké základy japonské kultury, tak vždycky to potom je jako třeba i potom při té práci, že jo, jako prostě jako určitou výhodou. A současně jako prostě pokud budeme vychovávat jako prostě nějakou generaci jako nových studentů, kteří a nejenom o Japonsku a o dalších věcech si prostě budou klást otázky, budou nad nimi nějak jako prostě, že jo, prostě přemýšlet, budou s nimi nějak jako prostě pracovat, tak jako vychováváme tu generaci jako i pro budoucnost, nejenom Plzně, ale České republiky a tak dál. A
jako prostě to je, Japonsko je něco, co já umím, co studenty jako prostě můžu naučit a jako doufám, že já v tom smysl vidím a že doufám, že to vidí hlavně smysl i ti studenti, to je na tom jako já si myslím, že právě určitě jo, vzhledem k tomu, že třeba každý třeba chce dělat ty dějiny třeba toho Rakouska, jsem si všiml, že třeba socialistický Československo strašně stoupl zájem, tak si myslím, že třeba i to Japonsko, bych si trofil říct, je třeba zrovna v naší zemi třeba ne tak úplně probádaný, že třeba asi moc publikací z pár českých historiků na to teda nevzniká, na to Japonsko. K některým segmentům ano, k některým ne, ale jako pokud by byly další, jako třeba následovníci, nebo já nevím, jak bych to jako prostě řekl. Další generace. Kteří, další generace jako nadšenců do Japonska, kteří by dokázali třeba o Japonsku něco napsat, nebo prostě s ním nějak dále jako prostě pracovat, bylo by to jako prostě skvělý a jako tohle a jako určitě. A ty jim jako to prostě můžeš podporu, nabídnout jako, a pomoct jim v tom. To je skvělý. Doufám v tom, jako... Jestli to tak jako skutečně je, to budu si říct studenti jako s adresou. Já si myslím, že jo. Takže myslíš si teda i celkově tedy, že vlastně to studium historie a celkově těch humanitních věd v tom 21. století má tu cenu? Já bych třeba za sebe jako za studenta řekl, že rozhodně ano, protože právě v dnešní době informací, kdy jich je obrovské množství, tak je třeba hodně důležité kriticky přemýšlet a umět je filtrovat. Tak myslím si, že historie v tomhle směru je taky dobrá. Jenom by mě zajímalo, jaký ty na to máš názor. Asi předpokládám, že bude podobný. Já si myslím, jako, že to jako studium humanitních jako věd jako obecně jako má prostě jako obrovský smysl. Ano, občas se jako prostě setkáme s výroky typu, kolik potřebujeme třeba historických antropologů a tak dále, ale on to není jenom o tom. Naši jako prostě třeba studenti, když budou mluvit za nás za katedru, tak nacházejí jako uplatnění opravdu nejenom jako třeba v oboru. Někteří studenti třeba zůstali u nás jako prostě na katedře a pracují opravdu jako historici, odborníci. Další jako třeba do muzeí, do médií. Mnozí třeba pracují i ve státní správě nebo dokonce jako pro bezpečnostní složky, kde v některých jako dokonce ten zájem právě pro lidi, kteří znají historii a nejenom historii jako evropskou, ale obecně historii, jako ten prostě jako zájem tam byl jako poměrně jako prostě jako velký. Ale obecně ta role těch jako prostě humanitních věd by měla být taková nejenom poskytovat jako obecné klasické vzdělání, ale pomáhat vlastně nám a studentům jako nás prostě jako naučit prostě kriticky myslet. My jsme vlastně teď jakoby v době, která je zahlcená informacemi. Já jsem nedávno četl, že informace jsou vlastně nějakou novou komoditou současné doby, což já s tím úplně nesouhlasím, myslím si, že informace vždycky byly ceněnou komoditou v jakékoliv době. Ale těch informací je opravdu jako přehlše. Máme, že jo, takový ty fenomény jako fake news, sociální bubliny a tak dál. A v tom moderním přetechnizovaném světě jako je někdy docela jako obtížné se jednak orientovat a současně ten důraz jako na kritické myšlení a vytváření si jako vlastního názoru na základě nejenom názorů jiných, ale na základě hlavně faktů je prostě jako strašně jako prostě jako důležitý a že to je jako prostě jako velmi obtížný. A myslím si, že jako třeba v tomhle by měly jako ty humanitní vědy jít a doufám, že částečně jdou jako v ruku v ruce s dalšími jakoby vědními obory. Bylo by jako prostě super jakoby to kritické myšlení těch humanitních věd jako propojit s tím přístupem třeba těch věd jako přírodních. My jsme vlastně z velké části, že jo, technická univerzita, kde ty technické obory na některé třeba problémy zase nahlížejí úplně jiným prismatem, respektive jako z úplně právě toho jiného úhlu pohledu. Jak jsem to vlastně říkal, máme jeden problém, ale na něj můžeme prostě jako nahlížet jako prostě z různých hledisek. Bylo by dobré, kdyby ty hlediska se jako by prostě nejenom potkávali, ale kdyby spolu spolupracovali. A třeba v tomhle ohledu mám úplně super zkušenost ze svých rozhovorů s profesorem Stanislavem Hostnedlem z fakulty strojní, který tomu byl velmi jako prostě jako nahlížení na problémy z různých úhlů pohledu jako prostě velmi nakloněné této myšlence. Třeba tady na fakultě máme na katedře filozofie studijní program filozofie pro umělou inteligenci, která pracuje s fakultou aplikovaných věd. A jako právě jako to doplňování se toho, dejme tomu přístupu přírodních věd, kde teda je nějaký vědecký problém nebo konkrétní problém a ten prostě jako řešit na základě toho a toho postupu s tím kritickým myšlením a s tím jakoby tvůrčím myšlením, které mohou dodat ty humanitní vědy, by bylo jako prostě velmi důležité. A tady sám za sebe jako můžu říct jako příklad. Já vím, že současný svět tomu úplně jako nepřeje.
takovým těm polyglotům, respektive takovým těm renesančním osobnostem, a že naopak se tak trochu ty vědy někdy uzavírají do sebe a jdou tou cestou jako opravdu velmi silné jako specializace. Ale že takové ty jako nejvýraznější osobnosti prostě jako dějin, když bychom vzali dějin třeba jako vědy a dějin lidského myšlení, tak to právě většinou podobně renesanční osobnosti jako byly. Jo? Kdybychom se prostě podívali jak na velké prostě spisovatele dějin, kteří měli i třeba obrovské prostě jako znalosti, jako třeba právě jako i těch přírodních věd, anebo kdybychom se podívali na velké vědce, kteří jako zase naopak jako často byli třeba na pomezí vědy, filozofie a tak dál, tak jako prostě tahle ta kombinace jako by byla jako tu kombinaci a ten důraz na přehledné, obecné jako vzdělání, které potom směřuje jako do specializace, ale dokáže vlastně jednotlivé problémy a jednotlivé, dejme tomu, aspekty toho moderního světa dávat v souvislosti, tak tenhle ten důraz na vzdělání jako by bylo něco, jako co by se mi strašně jako líbilo a co, jako, na čem já bych chtěl jako s těma studentama třeba i svýma jako prostě pracovat. No určitě, jakoby zmínil jsi se i ty polygoty, já si myslím, že třeba je asi důležité mít přehled trošku ve všem a jsem právě rád, že jsi to nakousl, takže ty humanitní vědy byste i doporučil lidem, co hledají takhle všeobecný přehled a pak se chtějí vyprofilovat třeba v rámci těch věd. Protože si myslím, že třeba v 21. století asi brzy budeme čelit i nějaké krizi, nějaké individuální identity, že ti lidé většinou jsou dnes ztraceni, jak jsou právě přehlcení těmi informacemi a podobně, takže potenciální krize 20. století, to je téma, které by asi myslím si, že vydalo jako na tisíc dalších podcastů, ale je jako prostě jako pravda, že v té záplavě informací, záplavě podnětů a jako i v záplavě jako možností, které máme, je čím dál tím složitější se jako orientovat a umět si jako prostě vybrat správně a i z těch podnětů jako je nějakým způsobem umět jako kriticky zhodnotit, dát je jako prostě do souvislostí, jak jsem to říkal, umět si vytvořit vlastní názor, ale na základě faktů, tak jako bude čím dál tím mnoha ohledy jako čím dál tím těžší. A myslím si, že jako úlohou humanitních věd je, aby jsme jako se s tím naučili pracovat. A jako když se třeba podívám na jako studium u nás jako prostě na katedře, tak studenti nejenom získají jako super přehled, doufám, že to můžeš potvrdit, určitě, super přehled jako o dějinách a nějaké, dejme tomu, podněty, které by je měly jako zajímat, jako co se týče jako opravdu studia jako dějin. Ale že vlastně jako s těmi studenty i pracujeme, jak třeba neumět jako napsat text, jak se vlastně jako projevit, jak jako komunikovat jako částečně s lidmi, aby uměli, já nevím, třeba prostě před publikem pronést aspoň pár jako slov, no to zase není tak jednoduché, jak to vypadá, aby uměli jako prostě si schromáždit třeba jako informace a nějaké kriticky zhodnotit, nějak si s nimi jako prostě pracovat. Třeba pokud třeba chcete, že jo, psát takhle jako knihu v uvozovkách jako non-fiction nebo tady odbornou, vědeckou, tak jako že s těma, jsme měli ty kroniky, jako prostě s těma informacemi se jako naučit pracovat. No určitě. To není, jako, není to úplně jako samozřejmá věc, myslím. Takže bys řekl pár věc tady na závěr, pokud se prostě chcete v dnešní době orientovat, chcete něco napsat a trošku se profilovat a dělat to, co vás baví, tak pojďte tady studovat k nám celkově na fakultu filozofickou a určitě něco najdete. Přeci jenom je to věda o člověku, všechny o lidech obecně, takže by se tady vyprofilovat měli. Myslím si, že jako určitě. A já třeba jako u nás na fakultě jsem strašně jako rád. Je tady jako z řada opravdu jako prostě super lidí. Myslím si, že lidi, kteří spolu dokážou jako prostě jako spolupracovat. A myslím si, že jako jednotlivé katedry, nebo určitě katedra historických věd, ale nejenom ona samozřejmě, jako prostě se snaží jako prostě ze studenty pracovat. A myslím si, že jako spousta jako pedagogů, co tady je, zvlášť jako tam hlavně mladší generace, jako nechápe výuku na vysoké škole jenom to, že přijde, odpřednáší a naschledanou, ale že by s těma studentama chtěla prostě jako pracovat jako prostě víc dál a nějakým způsobem je jako prostě rozvíjet, tak aby tady vznikala jako to, co byl vždycky snem akademiků, opravdová akademická jako prostě komunita. A to myslím si, že jako je něco jako za co prostě jako stojí za to se o to jako prostě snažit. No. To 100%, no. Tak doufáme, že tady tyto podcasty budou takovým prvním krokem k tomu, aby jsme si zde vytvořili nějakou akademickou rodinu i napříč tedy katedrami a nějak se rozpohybovali dál. Takže já ti děkuji za rozhovor celkově a uvidíme se s vámi v dalším podcastu. Taky děkuji a shledanou.